Máme tady vánoční speciál. Já si vždycky říkám, jestli vzít do toho speciálu tu nejlepší, nejprofesionálnější, nejnamakanější, nejvymazlanější prostě stavbu za celý rok. A nebo jestli vezmu tu tragédii, kterou bych nejlepší zboural po tom dozoru. A já si myslím, že vás spíš bude zajímat ta druhá varianta, tak se na ní jdeme podívat. Když jedu satelitem za třeba svým dozorem nebo svojí prací, to je jedno, tak se samozřejmě dívám, jo? Stejně jako když, já nevím, zajímají vás auta a na ulici vidíte auto, tak se vždycky kouknete, vyfotíte si, ale to, co teďka jsem tady jel a zastavil, tak si to musíme pořádně projít a zastavit. Co uděláme si takový malý urbex, mám u sebe i vodováhu, tak se podíváme do stavby, která je za mnou a já už se dívám od silnice, tak prostě to je šílený. Když se podíváte třeba nade mnou, třeba ten krajní, tamhle ten stropák, jo, tak si řeknete, tady něco není v pořádku. A co všechno? Tak na to se jdem podívat. Hele, letním pohledem a vezmeme to klidně, dá se říct od základu, jak se říká. Jo? Borci zakládají na základovém prahu, jo, který je, oj, pěkně koukám, dostal ohřák na základovém prahu. A pak je panel, jo? Panel začíná tady a jde nahoru. Paneláž poznáme jednoduše, kdyby to nebyla paneláž, ale tma, tak tenhle ten registabil je dotáhnutý až tady do konce, jo, není to tak. No a když se podíváte, kam tady ta mezera, jaká tady je, jo, tady, ochun, tady nejspíš klesá deska, jo, tady jsou prostě pak i mezery, že já tam de facto zasunu takhle prsty, jo, čili svým způsobem ta stavba nikdy nebude absolutně precizní, jo? Když se podíváte, jakým způsobem oni tam ty základové prahy prostě dávali, jo? Že jeden tady na jednom kouká třeba o 2 cm, tamhle no, pak to je zapuštěný. Jo, říkáte si, jako proč? No, jsou tady dveře, super, chodovky, tak to víme, jo? Ale pojďme dál. Obodové stěny, jo, půjdeme postupně, jo? Teď chyb tady bude jako máku, jo? Obodové stěny, je to panelářina, já jsem tady viděl borce, jak to tady s V3S-kou šněrovali. Jo, ten registabil nějakým způsobem asi dělali ve výrobě, jo, čili ta sponkovačka svým způsobem, asi ano, jo, dejme tomu, jo, tyhle ty šrouby, které jsou pod úhlem udaný, jo, to je prostě wow, jo. OK, tady to je nějaká šněrovačka ve výrobě, jo, ty panely, když se podíváte, ty mezery tam, jo, to prostě nechcete, jo. Jo, prostě tady absolutně nespojený nějaký panel, tu tamhle ty mega díry, no to je neskutečný, jo. Zase, přináší se nám nějakým způsobem váha na skrz stěny do základu, jo. Se sláně podíváme, jak to hoši vypadají. Vypadá tady, jo, čili když já tady strčím prostě takhle prsty, jo, mezi základovým prahem a panelem, tak je něco špatně, hoši tady mají nějakou tendenci si prostě něco vyklínkovat, jo, ale ty brdio, tady někdo něco dělá špatně, hele, podívejme, jak tady jim klesá deska, jo, ten základový prach kopíruje desku, tady normálně jim deska, jako neskutečně, to je dobrý, hele, jo, prostě, co je tohleto, jo, proto tady už to bylo, já dám se říct, hodně o ústa, tak jsem prostě vrazili OSBčko, jo, jsem prostě vrazili, aby to se nevypadalo blbě, nebo, já nevím, každopádně, hele, ta deska ještě, hele, tamhle má dobrých 30 cm přesah a tady má jenom 12-14 cm. Či ani deska se nepovedla, respektive když se podíváte, tady z toho betonu, tady prostě před terasou, dá si říct, už ji trošku nablili. Takže deska se nepovedla, jak velikostí, tak rovinatostí. Hele, pojďme dál, ty stěny. Proč tady, ochum, vychází ta parobrzná folie? Neměl by náhodou jít dovnitř a tam se slepit s tou druhou parobrznou folií? To znamená s touhle stou. Ale jo, oni si to prolepí, jo, čili to bude v pohodě. Proč ta folie tamhle končí, je takhle okousená, nepokročuje nikam dál? K tomu ještě dojdeme. Takže máme obodové stěny, které nám trošku lítají vejškově, ale ta příčka tady, to je neskutečný. Prostě levitující stěny. OK, hoši to jako nějakým způsobem asi domáznou. Ale prostě tady vidíte, že to je flikovačka na entou, protože to je neskutečný. Ten základový práh by vždycky nějakým způsobem měl být udělaný rovně, což patrně tady už laserem asi museli, ale pak ještě museli to dohánět tady ještě podložkama pod těma panelama, což se prostě nedělá. Já jsem někde nechal tu vodováhu.
Tak a pojďme na strop, tohle je ukázka. Tohle je ukázka prostě řemeslnosti. Stropní trám, hele, támhle ten pff, padá, jo. Blokovačka dělána na místě, OK, chápu. Je to mimochodem mokrý dříví, jo. Mokrý dříví, víme, prostě dokáže vám různě se klopit, jako tady, jo. Tady ten už parádně letí, ten blok by tam byl potřeba. O 106 prostě. To už si dělali tady na místě, ten by tam byl prostě potřeba. Podíváme se ještě dál, tady strop je trošku utopený. Když se podíváme, jo, tady ale vyblutýho betonu, to je neskutečný, jo. Že tady stropní trám, dejme tomu, je osazený správně. To znamená, když se podíváte na to dřevo, ten spodek toho panelu, a tohle je to, dá se říct, v jedné ose. Ale pojďme se podívat dál, jo. Když upněte tady, ten stropní trám už je tady utopený o dobrý 3 cm, tamhle o 4 cm, možná padá, jako jo, to já nevím. Jo, tady je další nějaký blok, který se někde vzal, a pak je tohle. To je mega perla prostě. Jo, to je mega perla prostě. Obvodová stěna nám tady padá prostě. Tady ještě kurtou to chytnutý. To uvidíme ze zhora. Z čela. Stropní trámy jsou svým způsobem asi krátký. Takže tady prostě, ne, naopak, tady ty jsou dlouhý zase, jo, ty vyčnívají přes obvodovou stěnu, takže ať tady kdo chce, co chce, tak prostě to o ten centiák kouká, ale naopak, tady zase jsou utopený o dobrý 4 cm, jo. No to jsem ještě neviděl, paráda. KVH profil, mokrý dříví, jo, to už dřevo někde, to vždycky poznáte, jakmile je šedý, tak už prostě někde bylo, takže, ale to není na škodu. Pak já vždycky říkám, že je prostě suchý, tak není co řešit. Čili hele, obudový stěny, to je mazec teda, to je mazec. Pojďme se podívat dovnitř, jukneme do druhého nadzemního, tady taky, jo. Když na to juknete, tak v určitých místech ty stropní trámy jsou akorát, ale tady prostě najednou utopený vo, jo, zase o dobrý 4 cm. Proč? Proč? Když se podíváme na svislost, tak tady prostě jim to nechybí o desku, tady to druhý nadzemní je uskočený přesně o desku. Když se podíváme tady, tohle to je mimochodem taková základní matematika, jo, prostě dát si vodováhu z 1 NP do 2 NP, jo, a neudělat tu chybu, jo, nemít to druhý NP prostě nějakým způsobem odskočený, jo, tady tak já už tu vodováhu prostě nemůžu snít, víš, ale perla je tady, ten roh, ty rohy jsou vždycky klíčový, ale já si to dám ještě, víš, jo, to, že to nějakým způsobem šilhá, dejme tomu, jo, ale tohle je perla prostě. Druhý nadzemní, ta stěna, je uskočená o dobrý 3 cm. Ono to je totiž vidět už z ulice. Už z ulice vidíte, že prostě tahle ta stěna, no zaostříme si, tahle ta stěna, jedna NP a druhý NP, že prostě nesedějí. Už tam je uskočená o 3 cm. Kdo to tady pro boha bude dohánět čím, jo? Řeknete si polystyrenem, tam se dolepí cokoliv. Jenže pozor, tady nebude polystyren. Když se podíváme dovnitř, tak tady máme od Isovru Vario Extra Safe. To je parobrzná folie, čili difuzně otevřená skladba. Takže venku bude buď minerální vata, nejpravděpodobněji, nebo případně dřevovláknitá deska. Já si myslím, že to bude minerální vata. Takže jak to tam budou ty 2 cm? Protože víte, že minerální vatou, to potvrdí každý fasádník, neradno brousit. Tam si jako nepomůžete moc z toho rovinatostí. Tam prostě kopírujete ten podklad. No ale jsme levnitř, jo, a ten strop prostě, to je perla. To je perla. Takže jukneme na to. Hele, nějaký základy blokování, super. Chválím. To po třetinách, nebo po čtvrtinách dokonce blokovaný, nádhera. To je pěkný, to musím pochválit. O tom jako žádná, jo. Tak, a jak si hoši rozumějí se statikou? Blbě. Když se na to podíváte, tady máme jeden, druhý, třetí a částečně čtvrtý stropák. A ty stropáky nám tady sedí na překladu, který je 160 na 160. Nebo 140 na 140. Ne, já myslím, že to je 160 na tohle. Opět mokrý dříví. Když vidíte ty výsušný praskliny, které tady jsou. Jo. Hele, já bych měl špatný spaní. Nejhorší je, že ten překlad je podobně podimenzovaný. Protože co si budeme povídat, teďka nevím, jak to tady je třeba se střechou, jo, jak tady bude tlačit do toho, neznám třeba, jestli nahoře bude suchá nebo betonová podlaha. Ale každopádně, když použiju tady ten materiál o tomhletom průřezu, nakotvím ho pouze na tenhle ten úhelník, který je kotvený na tři vruty, jo,
přivru ty svisle, jeden vodorovně. A teďka se podívejte, co to dokážu udělat na druhé straně, jo. Šup! Mezera centák. No prostě tohle nechcete. Tohle to je... Jo, a když vyšroubil tyhle ty tři vruty, nebo tamhle ty tři vruty, tak prostě ten strop tady spadne. On prostě spadne. A spadne, částečně tady ta příčka se začne obracet dolů. No prostě, kdo tohle to vymyslel, to nevím. Jo, takže přátelé, jako strop, statika, jo, a to jsme zatím jenom tady, že koukám, podepírali tady tím břevnem. On už když ty sádrokartonáři tady budou prostě sem doklápit tady do toho místa ten sádroš, tak už ho sem nedají, protože zase ten stropák se nějakým způsobem prostě klopí, jo, že se na to, no je to šílený prostě. Špatný, tak ale a co je tohle? Tohle z toho je, přátelé, bomba roku, jako jo. To je bomba roku. Tady nějakým způsobem si blokovali spodek příčky, aby měla na čem sedět. Jo, protože ten stropák, ten stropní trámy jsou krátký. Oni jsou prostě krátký. Tyhle ty trámy, když se na to podíváme, končí přesně v polovině příčky. Jo? Možná ani to ne, to uvidíme ze zora, tady mimochodem půjde komín. Takže bude, jsou krátký, proto se to tady hoši museli jaksi donastavit nějakýma blokama. To tady ještě víc. Tady jakýsi průvlak, já doufám, že to bude někdo dobře spočet prostě, jo. Jsou to nějaký dvě, jasně, to bude nějakých 12 na 12 na sobě, jsou dokonce i natřený antikorozně, tohoto klobouček. Schválně se můžeme podívat, proč se tamhle vynechávali tu díru tady v tom stropě, proč tam si to už nevyblokovali, aby to mohli, tady ty spoje, aby mohli opřít do něčeho pevného, proč tady ten blok, který je tady prostě, jo, hele, a on vůbec není pevný, jo, on tady prostě drží, jako když nedrží, to je hustý, tohle tady byla nějaká ještě vyřezávačka na místě, tady byla nějaký vaření, wow, tak to je super, tyjo. To je super. Ale jako nechci nic říkat, ale tady se používají supermoderní metody. Šoufka. To znamená, flaška s vodou, hadička, šup. A jde hadička, odkládám vodováhu a... Tak. A takhle se stanou výšky. Ale nic proti šlaufce. Prostě jo, nic proti šlaufce. Ale já bych řekl, že tohle je... Naši dědové to používali, jo. Myslím, že v dnešní době laseru bych tamhle očekával místo ty flašky mít prostě rotační laser a ty vejšky se tady prostě napíchat s milimetrovou přesností, protože tohle... Ty brjo, tak to je maso. No, nicméně, zpátky k muzice. Takže hoši tady navařili prostě uhelníky, jo, tam jsou navařeny nějakým způsobem, nevíme jak. Jo, já bych ale řekl, že oni nejdřív to natřeli tím antikorozním nátěrem a teprve potom tady zkoušeli něco vařit, ačkoliv by to mělo být opačně, jo. Vždycky to železo musí být prostě čistý, surový, aby vám to prostě k tomu chytlo. Takže ten svár, který tady je, tak nějakým způsobem možná je udělaný dobře, nebudu rozporovat, nevím. A ze spoda je k tomu vždycky chycený ten trám, ještě tady udělaný to blokování, aby se to nekroutilo. Jo, za což... Já v pohodě. Mimochodem spojovací materiál, šrouby ještě s širokou hlavou, super, jo, to o tom jako žádná. Jo, místama to má samozřejmě určitý, jak to říct. No, asi si domyslete sami, no, až se to za... Jo, prostě tady tři šrouby, ani jeden není udělaný dobře. Ale pojďme podívat, kam ty stropáky jdou dál. Tak. Jestliže tady nám vlastně nese všechno, i zatížení ze střechy, všechno tyhle ty dvě železa, tak tady na druhé straně máme otvor, který je dobrý, hele, já bych možná řekl, já to zkusím krknout, 1, 2, 2,5 metru. A tady máme překlad, jo, máme udělaný překlad, tady podlezu tu kurtu, která nám to jestli drží pohromadě, tohle je ta kurta, a tady máme udělaný překlad. Tak, tady máme, hele, jeden vodorovnej, druhý vodorovnej, to se nepočítá. A pak tady jediný překlad z nějakého staršího dříví, 160 na 160. Jo, nedostačující. Absolutně nedostačující. No, takže statika 1 NP strop, bída. Vzduchotěsnost je ještě větší bída, jo, protože hoši mají tu folii tady prostě vytaženou, ale jak oni propojí s folií druhým nadzemním? Nijak.
Jo, ale že by byli totální frajeři, že by to vždycky takhle prořízli a tady napojili na to OSB desku, vždycky takhle to prostříhávali. Pozor, jako existuje, dá se, ale silně nereálný, jo. Jak třeba někdo prolepí tohle? Tohle, přátelé, už je neprolepitelný. Jo, tady prostě, jak to kdo k čemu prolepí tady, když to je takhle blbě chytnutý tady, jo. A jestli na vzduchu těsnost naštěstí asi nebude hrát. Tady to asi na žádnou rotaci nepůjde, ale tohle je zásadní pochybení, to je školácká chyba, tohle to řekněme. Školácká chyba. Hele, mě nezbyl nic jiného, než se podívat do druhého nadzemního. Hele, jsme druhým nadzemním, a jestli koukám, někdo něco řezal. Kotvení panelů k podkladu dobrý, akorát vždycky ten panel prostě polovičkou sedí, polovičkou nesedí. To si jako říkejme si, panelová výstavba, že musí být absolutně přesná, ale prostě v tom případě to bohužel neplatí. Hele, přesnost. Tady taky prostě. Tohle, to jako, to nechcete. Já jsem říkal, že to je vykloněný, jo, ale paneláři, voka. Tady chyběl kousek desky, ale to ničemu nevadí. Ale tady takovou krásnou lávku, se podíváme na tohle tu parádu. Je tady opravdu to podpírání, ty příčky, no to je maso prostě. Plus proč jsou tady tyhle ty mezery prostě, k čemu? Jakože by tady byla příčka, no nemůže tady být příčka, protože tady je okno zrovna. To je hustý. Proč jim to tady chybí? No asi doplňovat tady něco. Říkali jsme si vzduchotěsnost, to znamená propojit tenhle tu folii s folií z 1 NP nelze. Tady to nelze prostě prolepit. Vzduchotěsně to nebude fungovat, v rozích si to slepí. O tom jako žádná, ale tohle to je prostě prekéra. Tohle je prostě krátký stropní trámy, jo, ten stropák. Měl jít až tady do konce, nikoliv do poloviny. Jo, čili tady bude vlastně nad náma bude další místnost, která bude vlastně propojená tady tím průvlakem. Jak jestli tohleto je stropní trám, jako tohleto, že je stropák, po kterém já budu chodit a proč takhle padá dolů prostě. Tak to je maso teda. A těch stropáků tady bude takhle málo, prostě, že tady mají udělané jenom jedna, dvě patky, ale tady třetí patka je obráceně. Jiklovina čtvercová na zátěž je špatná. Jako tady mělo být nějaký hybko. IPN-ko, IP, klidně. Do kterého by navíc mohli ty stropáky zasadit. Ale prostě tady ten materiál je primárně vhodný na svislo. To znamená dát ho někam, kde máte abnormální zatížení a potřebujete, aby to dřevo už se neotlačilo, jo, aby vám třeba nevystřelilo, tak ho vrazit na svislo. Střih, já tohle to točím po půl roce. Pokračování toho, ty návštěvy, bylo trošku specifický, protože já jsem si říkal, já jsem zhruba tušil, jo, znám jednu firmu, která má tenhle ten rukopis z jižních Čech, strašný amatéři. Tak jsem klienta, říkám si, najdu si klienta někde prostě na internetu a napíšu mu, protože že tam má fůru prostě chyb a jestli by nechtěl prostě třeba poslat jenom video, na co se soustředit, aby to tomu staviteli prostě vpálil. A opravdu jsem si našel kontakt na majitele, tak jsem mu, myslím, že na Facebook jsem mu prostě napsal prostě zprávu, že jsem se tam bochomejtnul a že jsem tohleto natočil, co jste viděli a jestli to nechce poslat. Nicméně reakce byla velice zajímavá. Napsal mi, že není potřeba. A ozval se mi stavitel. Byl to někdo z rodiny, a byl, že otec. A ten se mi ozval touhletou zprávou. Já jsem mu slušně odpověděl. A ještě v ten den jsem od něj měl telefonát. A doslova cituju. Šimku, co si to dovoluješ prostě líst na stavbu. Nikdo tě o to neprosil. Já jsem jenom opáčil, že si netykáme. A dostal jsem mi odpovědi. Hajzlům vždycky tykám. Jo, čili stavitel, jak bych to řekl, neumí. Slušnost není a pak to takhle dopadá. Jak vidíte, ta stavba pokročila, opravdu na fasádu dali minerální vatu, za což jsem rád. Nicméně moje rezime v tomto případě je jednoznačný. Já bych to zboural. Málo kdy to říkám, ale já bych to zboural. Jo? Protože to, že je deska nerovná, někde vyčuhuje, fasáda bylo trápení, předpokládám, tak největší problém je v tom stropě. Jo, prostě použít tyhle ty prvky, to nemohl žádný statik počítat a už jenom opravdu ten stropní trám opřít na ten úhelník s prolisem, který nějakým způsobem nedokonalým je přivařený, tak je to risk v tomhle tom bytle. Nicméně, jak já říkám, každýho volba,
A aspoň tím videem můžu to vpálit všem těm komentujícím, kteří říkají a vidí ty videa moje, říkají od firmy nikdy, to si to radši postavím svépomocně. Jo? Takže svépomocní stavitelé, bohužel i takhle to může dopadnout. Navíc, když v rodině máte, jak mi říkal pán, já jsem stavební inženýr s 30letou praxí. Jo? Takže stavář, který udělá tohleto. No. Fakt nevím, co si o tom mám myslet. Schválně napište mi do komentářů. A to bylo všechno. Vše dobré příštího roku, ať se stavbám daří. Ať firemní nebo se pomocným.